Dobrý den, dneska to bude historie zvonů obce Praskač. Ve věži se nachází dva zvony. Starší zvon pochází pravděpodobně z roku 1479 s nápisem a datací v gotické minuskule. Tento zvon slit gest ke cti a chvále Panu Bohu ke všem svatým do Praskač léta božího 1479. Zvon má výšku 70 cm a spodní průměr 72 cm. Průměr ramena je 42 cm. Koruna je vysoká 15 cm a široká 27 cm. Výška zvonu od ramena k lemu je 55 cm. Dvojitě lemovaný nápis se na obvod ramena zvonu nevešel a pokračuje dále na krku zvonu Panny Marie s Ježíškem. Slova jsou průběžně dělána rozetám na trojlisty a klikatou čáru. Další zvon je zvon Josef. Původně byl odlit roku 1861, ale byl rozstaven v první světové válce na zbraně. Jeho nástupcem v roku 1923 byl zrekvírován v roce 1942. Zůstal opět zvon velký z 15. století. Až v roce 1996 byl odlit nový zvon Josef, který má 94 kila, laděný na tón G2. Byl slavnostně požehnán 6. července 1996. Bohužel ten velký zvon je ve špatném stavu a měl by se dát na ruční pohon. Podle mě na ty historické zvony by se mělo dávat bacha. Tak jo, to by bylo pro toto video všechno. Já se s vámi loučím, zatím ahoj.